Tak pojďme ještě rychle na startovní listinu. Niam Tris, amatérkou Klárou Chrbolkou, Šeman Foraj s amatérem Adamem Leuchtrem, trojka Jesus and Per, amatér Lukáš Složil, čtyřka Amber Rose a amatérka Ester Lešlová, 20-1 kurz, pětka Torína, amatérka Teresa Grbavčicová, 6-1, šestka Charleston Shelby s Matějem Kvapilem, také nepatří úplně k favoritům, sedmička Otizan, amatérka Lenka Rájová, 65-1, osmička Schenkera, amatérka Jarmila Kašecká, 41-1, devítka Conspirationist s amatérem Matyášem Lukou, 4,5-1, jeden z favoritů určitě, desítka Lev, amatér Josef Takáč, 12-1, Fabriana Serc s amatérkou Eliškou Vítkou, 15-1 a Mary Pop s amatérkou Markétou Holátkovou s 25-1. Na 13 bude mít ještě Kingston Lily s amatérem Jindřichem Fabrisem, favorit s kurzem 3-1. Tak na dostihové dráze máme volného koně. Pravděpodobně někde za lesíkem došlo k nějakému pádu, tak musíme počkat, až bude volný kůň odchycen. Tak volným koněm je Jesus and Per. Amatér Lukáš Složil na nohou, ale zatím bez koně. Naštěstí to vypadá, že vše v pořádku. Ale samozřejmě start nemůže být dostihovou komisí povolen, dokud je volný kůň na dráze. V tuto chvíli Jesus and Per se vrací ke skupince koní, tak uvidíme, jestli se podaří tam nějakým způsobem koně odchytit a jestli Lukáš Složil znovu nasedne. Až tady toho koně.
Tak Jesus Samper ve stáji. A pravděpodobně tedy do dostihu nezasáhne. Byl dán pokyn startérce, aby odstartovala cenový chod do Českého muzea v Pardubicích, rovinu čtvrté kategorie na 3200 metrů. Cena východu Českého muzea v Pardubicích byla odstartována. Na místě startu zaváhali lehce Amber Rose. V čele dostiu, nebo tempa dostiu se ujímá Torina, následuje Conspirationist, Charleston Charlie a Shankira, dále Lev, Kingston Lily a Fabriana Third, Sheman Forage a Mary Pop. Otizan také ztratil na startu nějaké délky a v tuto chvíli je na poslední pozici. V čele dostiu je stále Torina, sama ten kterou krba má se volnou stáje za. Prebrat zhruba 800 metrů z dostihu. Torina na první pozici, následuje Conspirationist, Charleston Charlie, úplně na Mariaře Schenkera, z nějž potom dvojice Kingston Lev, ve středu kole Mary Pop, dále Fabriana Serge a Amber Rose, Sheman Forage a Niam Tri a Otizan na posledních dvou pozicích. Úplně poprvé probíhají prostorem ve cíle, mají před sebou ještě 2 kilometry a na první pozici je Torina s odstupem zhruba déle, potom následuje Conspirationist, Charleston Charlie mála na třetí místě, dále Shankira, dvojice Kingston Lily a Lev, Amber Rose na další pozici, Mary Pop, Sheman Forage a Fabriana Serk a Liam Tri na poslední pozici Otizan. Oni tedy ještě mají před sebou 3/4 kola, Torina stále udává tempo do stihu a stává na první pozici s nástupem několika délek před trojicí Charleston Charlie, Conspirationist a Kingston Lily. Oni máme v tuto chvíli za Lesíkem na poslední pozici Otizan s amatérkou Lenkou Rájovou. Za Lesíkem pro něj jsou naprotihle rovince a na první pozici Torina. Kingston Lily se posouvá na druhé místo, Conspirationist v tuto chvíli třetí, Charles Lončány na čtvrté pozici a tu dotovanou pětici uzavírá Amber Rose, dále potom Lev a Shankira. V tuto chvíli koně máme na oválu na úrovni zahrádek a na první pozici stále Torina, ale už s minimálním zhruba dvoudélkovým náskokem před Kingston Lily. Dotahuje se tam i Conspirationist Charleston Charlie z Nějšku s Matějem Kvapilem a Amber Rose na pátém místě a vypadá to, že tato pětice se vzdaluje svým soupeřům a mělo by se mezi touto pěticí rozhodnout o vítězi dnešního čtvrtého dostihu s odstupem. Potom další skupinka, kterou vede Lev, za ním Mary Pop a Shankira, následuje Niam Tri a Sheman Forage.
Fabriana Sepp a daleko vzadu s velkou ztrátou Otizan. Na první pozici stále Torina, na kterou psali do toho Kingston Lily a Conspiration v tuto chvíli. Tato trojice se vdálila dvojici Charleston Charlie a Amber Rose v tuto chvíli cílové rovince, poslední čtyřstovka a na první pozici Torina od startu ve vedení. Torina od startu ve vedení, Conspiration při bariéře a zvnějšku Kingston Lily. Kdo z této trojice nakonec vyhraje čtvrtý dostih cenu východu Českého muzea v Pardubicích? Stále Torina s amatérkou Grbavčicovou a zvnějšku Kingston Lily s amatérem Fabrisem při bariéře, Conspiration s amatérem Lukou. Torina stále drží vedoucí pozici a v tomto dostihu vyhraje. Torina start cíl, dále Conspiration s Kingston Lily. Niam Tree nakonec tu ztrátu stahuje, ale je na čtvrtém místě, Charleston Charlie na páté pozici, Amber Rose, Mary Pop, Lev, Fabriana Sert, Sheman Forage, Schenkira a Otizan. Dostihu se tedy nezúčastnil Jesus Ampère. Čtvrtým dostihem dnešního dne byla cena východočeského muzea v Pardubicích, rovina čtvrté kategorie na 3200 metrů a v tomto dostihu stylem start cíl zvítězil kůň číslo 5 Torina, pětiletá ryska ze stáje Rosa, tréninku Venduly Korečkové v sedle s amatérkou magistrou Terezou Grbavčicovou. Na druhém místě devítka Conspirationist s amatérem Matyášem Lukou, třetí třináctka Kingston Lily s amatérem Jindřichem Fabrisem. Jednička Niam Tree s amatérkou Klárou Chrbolkovou na čtvrtém místě a na pátém místě kůň číslo 6 Charleston Charlie s amatérem Matějem Kvapilem.